Viděl jsi to? Stíhačku má do piči. Jeden mid. Aha, pozri sa, jednotka do piči. Aha, nie, tam bol ešte jeden kokot, som to odsúdil. Pozri sa, čo dávajú. Pozri. Hentel len bežal a dával teraz, ten prvý. Nie, to nie je Ringer, od nich bol teraz. Teraz to ten HK Mateus dával. Bo nevím, jeden tam byl, toho jsem ale zabil. Aha, jeb. To nedá ty kokot vůbec. Aha, to je trošku skillerek tohleto. Já jsem vyskočil spoza rohu vo vzduchu do piči, jeb. A tak já jsem nevěděl, kde, nikdy nic neřekl, jo. Já i prdel s tím, jak oni to vyrašou, vědějí přesně kam ty vole. Čak, ale je to, co dávají do pičeve, to není možné. To jako aj ty Poliaci predtým. Strieláš do něho, nič mu to nerobí, ty kokot, on ti jebne na dva náboje. Aha, teraz o to pohledu. To bylo hodně vtipný tohle. Jasný, přesně vědím, přesně. Máte už ví, jak svině. To se nedá zabít do piče. Na dlouhý. Dobře.
Dva mid. Ne mid, jako na tom středu. Tady paláce. Pozri sa. Normálne sa schoval ešte predtým, ja som bol za stenu. Ubieha nás na krátkej. Je tu na krátkej. Som ho počul, ak tam bežal. Ale pekná.